A my dneska budeme přeskakovat ploty. Takže ty strany, jako housí, jdeme na to. Takže i první způsob je druhý způsob je, když se ten moc tady jdete, a když jste ještě větší parkour, tak to rovnou přesloužíte tu handrem. Jdeme na to? A my se vrhneme na další plot. Jdeme na to. Takže my tady máme další a to je křakoplot. Jdeme na to. Takže, jak to přeskočit, úplně se rozběhnete a uděláte jen toto. Ano, tak to je přímo způsob, jak to přeskočit. Nebo další způsob je, ale když se bojíte, tak tam jsou pavouci, ale tak to vůbec nevadí, jo? Tak když se bojíte to všechno dělat, tak se to obejdete tady. Takže další plot máme tady, cihloplot, jdeme na to. Takže, co uděláte? Já jsem mi ten rozdíl, ale teraz si to. Takže, dějte. A skočíte jenom dolů. A kdybyste chtěli ještě úplně nejlehčí způsob a chcete tam být rychlej, tak to je úplně to samé, akorát se víc rozběhnete. Takže... Jdeme na další. Jdem tu. Musíte dát ještě spičky, jo, takže dajte bacha. OK, takže my jsme zpět a teďka tu bude konec. Už teď si video, u dalšího videa dejte like a u tohoto videa dejte like a pokud nechcete zmeškat na naše videa, dejte odběr. Čau!